Na fotce nebo ve videu do opravdy stačí, aby se auto blýskalo. Bylo krásně umytý a opečovaný. Jenže ve skutečnosti je tady ještě jedna další dimenze. A tou dimenzí je vůně. A protože jsme dostali čtyři malý dárky, čtyři malý parfémy od kluků z Pečuj Okáru, tak jsme se rozhodli, že to otestujeme. A našli jsme to nejvhodnější místo. Místo hned za velkou kupou hnoje tohle je real kupa hnoje a tohle jsou real parfémy od Pečuj Vokáru. A protože kluci nám řekli, ať to vyzkoušíme, tak jsme si řekli, proč to zkoušet na nějakým hezkým, uklizeným, voňavým místě, když to můžeme zapřáhnout a doopravdy vyzkoušet, zač toho parfémy od kluků jsou. Proč parfémy testujeme? Protože jsou novinka. A jsou tady čtyři a měli by být každý odlišný a každý by měl mít svoji specifickou vůni tak, aby to šlo ke každému. Dendroid, stromovitý týpek, unicorn, no prostě jednorožec, medúza, taková nebezpečná paní a tříhlavej pes Kerberos. Netuším, jak voní a asi je dobrý začít s tím vybrat ten správný, protože si do auta rozhodně všechny čtyři nebudu stříkat. A protože jsem chlap a na vůně jsem úplně zbytečný a nejsem schopný si zapamatovat cokoliv, tak jsem si vzal tahák. Medúza je orientální vůně tvořená extraktem jasmínu, růže, kašmíru a ilangu. A aby jsem se přiznal, tak jsem nerozuměl ani jednomu z těch slov, takže pojďme si to nastříkat do víčka a čuchnout. Protřepat. Je to, je to ostrý, Jestli tam cítím to, co tam bylo napsané, to vám rozhodně neřeknu, protože netuším, jak je cítit jakákoliv se věcí, ale příjemný, trošku jako aliváš, příjemně ostrý, medúza. Další parfém na řadě je Dendroid. Dendroid Elegia a je to dřevitá vůně tvořená extraktem ambry, tabáku a citrusových plodin. Takže by to možná mohlo být cítit po citrusu, což je asi jediný, jak tuším, co voní. Jo, rozhodně tam jsou, jsou cítit citrusové plody. Docela příjemný, a jestli je tam nějaká dřevina, to neřeknu, protože to přebíjí citrón. Ale příjemný. Ta nejhustější z nejhustějších Kerberos je kořenitá vůně tvořená extraktem z indické růže, pyžma a santalového dřeva. Já bych vám hrozně rád řekl, jak to voní, a bych vám hrozně rád předal tu informaci, jenže jsme zatím pořád v době, kdy videa jsou maximálně 3D, tohle je 2D a já fakt nemám, jak vám to předat. Takže pojďme si to alespoň zkusit popsat. Je to trochu dřevěný možná bych řekl, že lehce a vyvážovitý. A absolutně nevím, k čemu to přirovnat, ale jestli někdo říká, že takhle voní slantelový dřevo, tak já mu věřit budu. A to poslední, na co jsem se těšil, a co je můj favorit od začátku, je jednorožec. A jednorožec je osvěžující vůně tvořená extraktem citrusů, kasis, ananasu a čerstvých květin. Takže ta nejvíc rostomilá, která by měla být, no, taková jednorožcovitá. Bacha. Není to úplně drsňácká vůně. Je to něco, co byste asi našli, nebo co byste čekali v dámském v dámským autě. Ale na první příjemná, svěží a já jsem, já jsem fakt úplně na v popisování jako vůní, ale... Představte si, že jste v místnosti s jednorožcem a ten si prdnul. Myslím si, že jednorožci prdí přesně takhle. Voněloučký, čerstvoučký, rostomiloučký. No a pokud se dá říct, jedna věc o všech parfémech je, že rozhodně dokážou přebít kupu hnoje, což je náš hlavní nepřítel v dnešním boji za vůní. A přestože je jednorožec ta nejměkčí zvůní, tak si myslím, že se k tomuhle rostovilýmu Subaru hodí nejvíc. Takže pojďme tam šoupnout jednorožce, ostatní si necháme na příště a uvidíme, jaký to bude, když to budeme dejchat v autě. A protože já jsem přesvědčený, že si nechávám jednorožce a mám tady tři další vůně, který logicky nevyužiju, tak mě nenapadá nic lepší, než oni udělat soutěž. A soutěž bude velice jednoduchá. Odebírej na YouTube, followuj na Instagramu a napiš do komentáře, co nejsmradlavějšího se měl v autě. A teď? Teď se jdeme zbavit toho smradu hnoje, který moje auto stihlo navětrat. Tak, tam s tím. Ještě dozadu, aby se neřeklo. Nevím, jak to funguje teď, jestli se to má provětrat. No. Raz, dva, tři, hop. Je to příjemný. Je to příjemně osvěžující. Není to takový, že by vám to dalo facku do obličeje. A přestože jsem čekal, že jednorožec bude takovej hm, měkej, tak je, to, tak je to velice příjemná vůně. No a když byste nechtěli soutěžit nebo když byste nevyhráli, tak můžete skočit na pečujokaru.cz a tyhle parfémy si tam koupit aspoň uvidíte, jak, jak, voní nějaký citrusový dřevo. A kdyby se to chtěli se slevou, tak můžete použít slevový kód Davide Kunda. Jo, slevový kód Davide Kunda funguje a dostanete za něj slevu. Proč? No, protože si stejně většina lidí myslí, že jsem Kunda.